To já znám takový dva úplně hustý týpky. Tady to mají těžké na párku, ne? Jo, Milda Augusta, ale zvaný Rukavička. Teh, ty vole, to je kanon. Já jsem ho potkal, ty vole. Taky si stěžoval na to, že zařejmě fajty. Já se tím lidem ani nevím, že mám na straně. Protože to ty vládní soudruzy, vole, si říkají eliták. Můžeme akorát na to nadávat, tak je tady stav, ale tím je tak všechno, ty tady ty vole lidi na to nemají koule, aby něco změnili, ty dostanou 5 litrů vole k Vánocům a pojedou si zase svoje vole koblihy vole, kobliháři všech zemí, povedte mi prdel. A jejich čerpání dotací z Evropské unie. Já si pamatuju ještě na ty vole plnou paroubek, ty vole, plnou paroubek. Já jsem na tom Čekseku, ty vole, jen dali jak svině. Bublám, vole. Já si teďka hodím důchodu, ty vole, za 7 pětek a má to všechno na párku. Nebo jak říká mu kamarád jeden, Míra, má to na, těžce na salámu. Salámový oligarcha. Lidí, kteří si chtějí živit sami. Pravdu. Abych nemohl být hospodský. Já bych těm politikům normálně nenalil. Kdybych přišel do mý hospody a dám si něco k jídlu. Ani hovno, ty vole. Ty sráči. Hlasoval si, vole, pro nouzový stav, vole, a pro zavírání hospod, vole, hajzle, nedostaneš tady, vole, ani vodu z hajzlu. Do záchodu, z WC. Jo, jo, deprese, ty vole. Tak si, ty vole, to se dá léčit fakt už jenom marihuanou, tenhle ten stav. Marihuanou, ty vole, vožrat se, zanadávat si, z ulice, a to je tak všechno.